Takže čau lidi, moje jméno je Bon Beach a dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude zase z Pokémon Emerald. A v dnešním díle se pokusíme porazit tým Aqua a dostat se do toho města, jo. Kde je ten další odznak, takže. A jinak za hokutá tak série bude končit, protože si myslím, že tady to už moc na hraní není. Ok, Gyarados se vním za potoka. Třeba použít psychik. Počkej, na počinu to nebyl moc dobrý nápad, ne? Smudle mě, jo. Že pučina je temná. A on je psychický, takže to je typová nevýhoda, jo. Kdyby to někoho shodou náhodou zajímalo, což nejspíš nikoho ne. A jinak ještě přijde mi jedna otázka, kdo chce další díl z Pokémonu Platinum, tak ať napíše do komentářů, jo. Protože budou dvě série nový, jo. Potom to... Hned dvě nové série, jo. Jedna bude překapen a druhý by měl být asi pokračován Pokém Platinum, jo. Což jsem se rozhodl, že bude kvůli tomu, že si myslím si, že bude teďka nejlepší, jelikož mám málo času. Kvůli tomu, že u nás zavedli a u vás nejspíš taky distanční výuku, to si myslím, že bude teďka celkem složitý. Tak kvůli tomu, že budu dělat jenom tu jednu sérii, tak takové karanténní opatření. Jo, a vím, že minulé video vyšlo před týdnem. A to bylo tím, že jsem si dal pauzu a já jsem na to zapomněl oznámit, jo. OK. A tady už by měl být závěr těch akváků a to je jejich bosyně. Tím bosyně se nám myslí jako poskokyně. To je Shelly a ne z Brawl Stars, Shelly jako... To by měla být přítelkyně. Srpetl Archie. On se fakt tak jmenuje, ten šéf jejich, tak to by měla být jeho přítelkyně Shelly. Dobrá, tady nám, aha, my se dostali Gastonám. A to nevím, jak použijeme, ale toho stejně nebudu muset nějak extrémně pojmenovat, protože ho stejně nebudu používat, jo? A teďka jdeme dál pokračovat v misi, jo? Takže jsem teďka hned za začátku se nového Pokémona, který mu se nedal ani jméno. Dobrá, vyhýlujeme Pokémony. No, počkejte, střih. Dobrá lidi, jdeme dál pokračovat a musím přiznat to, že teďka jak jsem udělal další pokračování, tak mi to krapec zvedlo náladu, že vlastně zase natáčím na YouTube. Ale mé je tady zase. Jako má Slugmu jako první. A to je dosilná. Slugma na to, že to první nebo a takový skoro odpad. Tak na 29, Lombre. Na to dáme třeba Dildo. Všichni si myslím, že tady v této generaci jsou rivalové celkově nejslabší. Si myslím osobně. Protože asi nejsilnější je v Pokémon. No prosím generaci, který uvažu taky o sérii, pokud nebude Pokémon Platinum. Když mu později. Kdyby někdo měl zájem, tak... Tak nějak. Můžeme udělat. A i Grolvel level 31, což je asi nejsilnější Pokémon aktuálně. Ale protože většinou rivalové, když už máte 5 odznaků, tak už mají těch Pokémon třeba 5 nebo 6 nebo 4. A oni mají všichni, sice jsou asi silnější. A tam byl zase ten sápek, který je docela důležitý pro děj. A oni většinou ty rivalové jsou takový silnější, než tady, co je tady. Jo, protože ona má jenom 3 Pokémony, se odpovídají ty úrovni, ale většinou jsou to mi celkem málo, takže tato generace se kam na rivaly špatná. Ale myslím si, že to je jenom dobře, protože tady je zase pak ke konci, který se objeví se za celou hru jenom dvakrát, ale pak je tam mnohem silnější rival Vali. Jo, nemyslím toho z... Jak se jmenuje ten film? Volej. Ale toho rivala, který je takový menší
kluk, který je částečně, mám pocit, asi příbuzný Normana, což je Norman, vlastně váš otec tý a tý hře. A jdu rovno za další Jim Derení, jsem se rozhodl, že ji dneska uděláme. Ano, že v tom mám cheaty, ale prostě... Tak, jo. Jako má Kopern Svablu a... A to už by mě být ohodně, uvidíme, jestli ji dáme do konce dneška. A Girados level 31, kolik má další? Já nevím, kdo to je vůbec. A to je travn, takže... To je velký špatný, takzvaně. Už mám většina týmu vorní. Pokémony. Jinak... Komarašiho Perpiana. Taky, což je asi zatím nejsilnější její teďka. U nás se má nejsilnější Altariu. Což je další evolu Svablum. Který jsem původně chtěl počít taky do téhle série. Vřevon je celkem silnej. Svablu. A nakonec se rozhodl, že teda ne, jo. By to někoho zajímalo. A Komatika, teď už má Altario, level 33. Já si myslím, že teďka bude takzvaně velký špatný. Co já si myslím, že tady nezbývá ani takedowny dávat. Proti ní. A máme jí, operažu. Ta šáse je dosáhá rychle, ne? Může tam sice, že ty překážka, to jsem říkal, že ty, že to ve všech hrách nebo v této sérii nebudu dělat ty překážky, že prostě na to použiju cheaty, mám, budu používat, jo. Počkej, takže tak. Aby prostě to šlo rychleji. A jo, jdeme se ještě vyhýlovat Pokémony tady. A zkusím to ještě natáhnout třeba na těch 10 minut. Teďka ne, aby v tom byly reklamy, ale prostě, aby to nebylo tak krátký video. No vlastně, já zkusím ještě tu druhou cestu. Takzvaně. Což je tady toto. Jo? Kdyby to někoho zajímalo. Takže zkusím prozkoumat toto a jakmile to začne nějaká ta... Už něco, co bude vypadat nějak nadějněji, tak to odložíme. Dalšího dílu, ať máme co, protože tam mám v plánu, jsem původně chtěl, by jsme v podstatě mohli je dojet k 7. gymu. Což je taky velice zajímavá cesta. Protože 7. gym, to by mezi tím, sice se toho moc dějově neděje, ale to je zase po potoce. Ovšem tady byl jenom takový krátký potůček. A tam už je krape delší, jo. Takže na to se celkem těším. A tady ještě Steven, to by se mohl dokonce, protože tady je další celkem dobrý Pokémon, by se měl dostat. A to Kecleona. Jo. Teďka asi na ní použijeme na začátku Gyarados, když on by ho měl zcela porazit. Počkej, proč se mi plítám, když mám Mr. Rybaly. Nebo nemám vlastně. Co spletl s jednou hru, kterou hrál mimo kameru, jo. Dobrá lidi, já jsem se tam potřeba něco vyřídit. A teďka to jdeme do dělatka celé ona. Tým asi taky nebudeme dát přes dívku, tak když tak uvažuju. Počkej, ten čteka nějak docela rychle, ne? Jak se nás je upozorní, když mám baterku na 3% a tohle to moc nežere baterie, jestli se nepletu. Tak to, že by jsem ještě chtěl... Dneska natočím ještě jeden let's play, který by mě víc zítra. A to jsem se nakonec rozhodl, že by se mohl udělat novou sérii s Pokémon Gold. Nebo Silver. Schválně napište mi do komentů, kdyby někdo chtěl, ale máte na to docela málo času. No a to bude první než mi do vše. Vím, že to není 10 minut, jak jsem sliboval, ale tak nějak. Jelikož si myslím, že jsme udělali kus zase v cestě, odehráli jsme ten další batch, 6. Už nás zbývají ještě
doplout na ten ostrov, tam porazit další dva porazit sedmý gym, pak udělat takovou misi z kilogram, doplout do dalšího města a v tom předchozím městě vyzvenout dive, aby jsme se tam mohli vůbec dostat. A pak už je elitní čtyřka a předtím ještě vítězná stezka. A to je vše, čus.